Čet, já nevím proč, ale dneska někdo do flanchetu prostě poslal tohle sto a já se nemohu přestat smát. Dokázal jsem to. Ten David je absolutně top. To jsem ti novou kamarádku. Čeká na tebe v obýváku. Tada! Já jsem přijela čistá. Čistým oblečení a vonavá. A jestli chceš teda Adélo válku, tak ji budeš mít. No ty. To je ale p***na. Čes, to je absolutně skvělý, šťastný a veselý, Kevine, šťastný a veselý. Tady s tímhle docela nesouhlasím. Nejprogresivnější hru vyhrál As Dusk Falls, nejlepší setrvávající hru vyhrál Final Fantasy 14. Já jsem tam měl zajebat prostě, že to vyhrála obrázková gameska. Ach jo.